Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa a dneska to bude ze hry Modern Strike a můžeme jít hrát. Otevřel jsem si čestky, už jsem si to zkoušel, jsem čtvrtý level a dáme battle. Jo. Yes, tahle mapa, to je Libec mapa. Tak než se to načnu, tak půjdu zavřít dveře a budu hrát. A teďka. No to fajn, myslím nějak... Ne, já jsem se vlastně dlouho nepřipojil, takže... Mě to koplo, takže... A dáme battle. Jo, jdem na to. Inversion Europe. Jakože tohle... Co to je za mapu? A jsem mrtvej. Jakože já tu hru jsem celkem dával předtím, ale jako moc ji neumím. Jo, to je tahle, tohle je dobrá mapa. Jep, jdem dál. Svině jedna. Dal jsem asist. Jo, dnes mluví snajperskou. Moje snajperská pozice a pojď. Jak mě mohl tak rychle sundat? To je nemožný. Ale jako dobře nás vyndávají. Teď jsme hodně na tom blbě. A já tam asi naběhnu. Kill. Uhněte, já jsem sniper. Tak, kde je? Počkejte chvilku, volá mě mamka. Tak jsem zpět, jenom mě jsem mamka chtěla, takže... And drowned. Škoda. Dobrý kolo. Dal jsem si kill. A to mi stačí. One killed. 10 expů, 5 stopade, jo, complete, paráda. Tak v našem týmu je 7 a 9, že má 2 4. U nich je 8, 4 a 5. Tak počkejte chvilku. Jsem zpátky. A jdeme hrát. Jo, oni mají naši kempu, svině.
Health. The jump shit. Ah, sundal mě. A dobře oni na to, nám to nakládají. Ale my jsme lepší. Jo, jdem na to, tady to bude libec. Pojď. Vylez. Help? Pojď. Mám jich hodně, mám jich 40 něco, takže paráda. Ale kdybyste si mysleli, že hackuju, tak nehackuju, oni to tam fakt je takový help. Reloaded. Longshot! Oh, nula nábojů, jdu s pistolkou. Pojdem do nich! Voně sundal, to nemohl. Yes, ale assist. Ale dal jsem longshot, to jsem mega rád. To je jeden z hodně těžkých levů. Longshot. Ty vole. On mi dobře teďka hra. Dobře mi bije, dobře mi jde. A takhle. Ty svině jedna. Pachaj dole, je dole, děli dole. Hel. Sniper. A beru. Hlídejte se ten roh. Uka. Já ho sundal. Vidíte jste to? Už to psalo end round. A já ho sundal. Kámo. O, dostal jsem čestku. Tak si ji otevřeme, po tomhle kole. Tak to mi stojí za to si to exitnout. Nebo na konci kola to exitnem. OK? Natáčíme 9 minut, pohoda. Jo, paráda. Tak dáme ještě tak 2 kola, 2 minutovky, takže tak. A můžeme to skončit, ne? Nebo 3 minuty kolik? Tak 4 minutkový jedno kolo a pak to opustíme, ne? Tohle je úplně první, co jsem kdy hrál. Ty viděli jste to, jak jsem odletěl? To, co jako bylo. A dobře se snaží, ale dobře to lamí. Protože my je vyndáme jako plný sračky, to jsou.
Nepípej, tady mám vedle sebe tablet. Ty vole. Ale dobře, dobře mu, jde mu to, v pohodě. Ale má assist. Dobře je dáváme, ale dobře to lavím teďka. Oproti tomu, že jsem dal long shot. Dobře se snažíš. Kámo, dík, teď mi zachránil prdel, dík. Ty s tou shotgunkou tam, tak. Jak mě mohl sundat? Jsou tři. Jdem na ně. To nemá cenu, jdem prostě po nich, jdem je vystřílet. To nemá cenu prostě dostřílet. Hulk. Kill the grenade, já jsem se byl granátem. Svině jedna one shot tady z boku. Kdybych ho viděl, tohle mě vždycky zabije. Ale dáváš se nás, dobře oni. Za 50 sekund končí kolo. Tak to ukončíme za 50 sekund, jo. A půjdeme na ty. Mám prostě slabý damage, no. Ty jsi kokot. Kill a grenade. A mám dvě čestky, takže jdeme si otevřít a tohle video ukončíme. Takže jsem tu a jdeme na to. A teďka si to ještě jednou pojď. Tak jsem si vzal ještě za reklamu jednu tady tu čestku a podíváme se, co z ní dostaneme. O 1000 korun, skvělé. Tak v příštím díle si z tohohle něco ukážem. Já se tady s naším botem s vámi loučíme a ahoj!